Takže ahoj přátelé, kamarádi, po dlouhé době další video. Dneska vyrážíme do Králík na zítřejší spanělou jízdu. Před námi jede Ondra na Simpsonu, vyladěným do vojenského stylu. Ale to vám ukážu, až pak někde budeme stavět. A my se vezeme v policejním favoritu. Jedeme ve čtyřech, jsme dobově oblečený, 95, smrčky. Tady sice gorky, ale to nevadí, a Šimon má 85. No, jedeme si, no, trošičku komplikačky byly, nějaký opravy se udělaly, ale už jsme plně funkční a vyrážíme, takže čekejte pokračování. Gorky. Tome tomu to vsíplo, chudáko. A? Tak, tady máme vojenský muzeum, my jdeme si sednout na řapík, dáme si vínko, pohoda, osadíme krásný zápas slunce. Takže paráda, jdeme si to užít. Dobrou noc. Tak dobré ráno, už se štosujem, za chvilku bude odjezd z vojenského muzea Králíky. Na spanělou jízdu máme pěknou trasu, pěkný počasí, máme teplíčko, panuje pěkná nálada. Jsou to poměrně... Ano, panuje tady moc pěkná nálada. Takže těšte se. Jedem! Tak, už stojíme, vojenská dopravní policie. Už jsme skoro všichni seštosovaný. A pojedeme! Jedem! Tak půjdeme si projít naše auta. Tady máme teda našeho favorita a Andrewa Simpsona. Urbanwagen.
jsme se v Ústí nad Orlicí na náměstí. Byli jsme na obědě, chladíme stroje, všechno funguje. Favoritek tam dneska jednou vařil, a jinak v problému je provoz. Tady jsou vetřesky, Tatra 148, UAZ, za ním Favorit, za ním 805, tady jsou Němci, tamhle je 138, no a tam na druhé straně stojí vozy VB a motorky. Tak, pomalu se blížíme do Králík, jsme skoro na konci dnešní spanilé jízdy, teďka jsme projeli pastviny, projeli jsme nad Předhradou, před náma nasáčkovaný sidecary, za ním je BSAčko a za ním je Ondra. Za náma jede gazík s UAZem a zbytek kolony. No a dnešek se pomalu blíží ke konci. Rohoukneme si. Tak, jsme ze Spanělky zpátky. Jsme zpátky ve Vojenském muzeu v Králíkách. Někteří účastníci už pomalu odjeli. My teďka odpočíváme, půjdeme ještě na vojenský bunkr Hůrka se podívat do podzemí a už taky pojedeme domů. A těšte se na příští týden na celovíkendovou akci Cihelná 2023. Takže tak, já se s váma loučím, Ondra Vocin se s váma taky loučí, Anička odřídila Favorita, ta se taky loučí. Šimi, toho to zmohlo, Adam taky, toho máme plný zuby, mějte se, ještě tam někde běhá mopsík, která si spí. Tak jo, zatím čau.